Prvního pátý došlo ke změně trenéra, hlavního trenéra A mužstva. K týmu se zapojil bývalý výborný hokejista, v současné době komentátor České televize Martin Hosták, který vodil hlavního trenéra na dobu zatím jednoho roku, s tím, že po roce zhodnotíme spolupráci a případně ji prodloužíme o další období. Jako asistent začal působit Pavel Táborský, který doposud působil u nás jako hlavní trenér staršího dorostu a v letošní sezóně s nimi udělal prakticky největší úspěch, to znamená dostal se do semifinále extraligy staršího dorostu. Takže tento trenér by měl teď nějakým způsobem dělat asistenta Martinu Hostákovi. Očekáváme zlepšení nebo kvalitu výkonu našeho A-mužstva, zmenšení těch výkyvů a těch propadů ve výkonnosti, které byly hlavně v loňském roce a divákům ani vedení se nelíbily, takže předpokládáme zkvalitnění ty herní fáze. Tak my teďka jsme v té hrubé přípravě, to znamená, že ještě i tvoříme hráčský kádr. Musím říct, že teda ale 90% máme hráčský kádr vytvořený, to znamená, zůstalo nám tady hodně hráčů z loňské sezóny, co jsme rádi, chtěli jsme to se stabilizovat, co se nám povedlo. No a na určitá místa, kde nám vypadli hráči, nebo respektive ať to byl Jirka Kadlec, nebo ať to byl Martin Koudelka, tak se snažíme zapojit a doplnit dalšími kvalitními hráči, kteří prostě by mohli nahradit tyto dva velmi kvalitní a útočníky, které tady působili v minulých sezónách. Chceme někoho kvalitního se s extraligovými zkušenostmi, aby nám doplnila toho centra po odchodu Martina Koudelky. Tak stále ještě probíhá spor s ABD, to znamená, že konkrétní kroky musíme konzultovat jak s městem, tak je to všechno v průběhu v jednáních, ale každopádně chceme pro fanoušky a pro občany města udělat restauraci, která bude otevřena u lávky, která se teďka otvírá tady v blízkosti zimního stadionu. A ostatní věci, kdy se konkrétně lávka otevře, nebo respektive ne lávka, ale ta restaurace, tak budeme občany informovat buď to prostřednictvím našeho webu, nebo dalšími médii dostupnými.